Vítejte v Městské knihovně v Praze. Jsme knihovnou veřejnou a tedy otevřenou opravdu každému. Nyní se sice nacházíme v ústřední knihovně, ale máme přes 40 poboček po celé Praze. Nyní se pojďme podívat, co všechno u nás najdete. Nabízíme široký záběr literatury. Českou i světovou beletrii, jak současnou, tak i klasiku. Žánrové knihy, sci-fi, horory, fantasy, krimi a řadu dalších. Najdete tu také knihy v cizích jazycích. Fond knihovny v sobě zahrnuje i naučnou literaturu z rozmanitých oborů, vhodnou jak ke studiu, tak i k praktickému životu. Příznivci komiksu si zde taky přijdou na své. Při čtení velkých a těžkých formátů je potřeba udělat si pohodlí. Výběr komiksů zahrnuje oblíbené DC i Marvel komiksy, mangu, českou produkci i frankofonní produkci a spoustu dalších. Přijďte si je prohlédnout. Pokud se vám zrovna nechce číst, můžete si půjčit audioknihu a nebo film. Vedle toho tady máme ještě filmové scénáře a divadelní hry. Můžeme se pyšnit také největší hudební knihovnou pro veřejnost v České republice. Ta nabízí k půjčení nejen hudebniny, ale i CD, klasiku i populární hudbu, zpěvníky i odbornou hudební literaturu a vybrané noty si na místě můžete i přehrát, ale potichu, se sluchátky. Jelibo časopis, najdete zde magazíny zaměřené na témata napříč spektrem zájmů, aktuální čísla i starší ročníky. Kromě tištěných časopisů knihovna zpřístupňuje databázi Pressreader, která obsahuje tisíce vybraných časopisů a novin z celého světa ve více než 60 jazycích. Krom časopisu si na Pressreaderu můžete přečíst i denní tisk, český i zahraniční, a jestli se stydíte si kupovat bulvár, tady si anonymně můžete přečíst i ten. Pokud se chystáte vycestovat do Středozemě nebo Ankhmorporku, do Krkonoš nebo na Island, i klasická papírová mapa se vám může hodit. Naše mapy nepotřebují nabíječku. V knihovně si lze půjčit i deskové hry. V současnosti máme přes 400 titulů od jednoduchých rychlovek až po složité strategické hry. Jste nadšení fanoušci stolních her? Knihovna pořádá na některých pobočkách i deskoherní kluby. Jestli raději než deskovky paříte videohry, i tady v knihovně se vyřádíte. Na vybraných pobočkách najdete herní konzole. Pokud zrovna nemáte svůj notebook, lze využít počítač na místě, něco si vytisknout a po celé knihovně je i dostupná Wi-Fi. Knihovna nabízí také vybavení a prostor pro vaše natáčení. Reflektory, mikrofon, stativ, klíčovací plátno. Pokud nemáte vlastní techniku, využijte tu naši. Až si něco z nabízených titulů vyberete, samoobslužné půjčování je velmi snadné. Můžete si odnést až 60 titulů, které pak vrátíte na kterékoliv pobočce. Nejenom tam, kde jste si je vypůjčili. Městská knihovna má po celé Praze víc než 40 poboček, včetně 3 pojízdných knihoven, a výpůjční lhůta je 4 týdny s možností dalšího prodloužení. Tituly, které jsou půjčené nebo se nacházejí zrovna na jiných pobočkách, si lze rezervovat na vámi vybranou pobočku. V našem katalogu jsou zdarma dostupné e-knihy. Můžete si stáhnout téměř 2000 titulů, najdete tady jak nové knihy, tak i klasiku, mimo jiné doporučenou četbu, celou řadu autorů, kteří figurují v seznamech pro maturitní zkoušky. K dalším e-knihám se dostanete přes platformu Bookport. Tu si jednoduše stáhnete do mobilu. Městská knihovna dokonce na několika pobočkách nabízí k půjčení čtečky e-knih. Suterén. Sdílený prostor pro zkoušení nových věcí. Pro práci na vlastních projektech a místo tvůrčích a vzdělávacích workshopů. Můžete využívat programy Adobe Creative Cloud, DaVinci Resolve 15, 3D tiskárny. K dispozici jsou zařízení na laminaci, technickou vazbu A4, sady kreativních nástrojů pro vypalování do dřeva a leptání skla. A samozřejmě plackovač. Dále máme několik robotů, určených pro seznámení s programováním. Součástí pobočky Opatov je Artotéka.
půjčujeme obrazy, každý měsíc pořádáme výstavy a najdeme zde knihy ze všech uměleckých oblastí. A nyní pojďme na náplavku. DOK 16. Každý k nám může přijít a pracovat na svém projektu. Dílna DOK 16 je určena všem, kterým chybí vlastní nářadí, nemají doma dost místa nebo jen chtějí sdílet s ostatními radost stvoření. Můžete si u nás třeba vyrobit poličku, opravit starou židli nebo svázat vlastní zápisník. Pokud jsme vás nalákali a chcete se stát čtenáři se všemi výhodami, můžete se jednoduše zapsat. Vyplněnou přihlášku lze odevzdat na kterékoliv pobočce městské knihovny. Do 15 let je zápis zdarma, od 15 let 60 Kč na rok. Jako čtenářský průkaz můžete použít lítačku, IC kartu, IN kartu nebo dostanete naší kartičku. Průkazka vám samozřejmě platí ve všech pobočkách městské knihovny. Knihovna nabízí i zápis online. Online členství vám po registraci umožňuje zadávat si rezervace, přístup do oborových databází a platformy pro e-knihy – Bookport. Městská knihovna nejsou jen knihy. Pořádáme i řadu kulturních akcí pro všechny věkové skupiny. Doraste na Koniáš, setkání fanoušků fantastiky. Zahrajte si u nás i únikovou hru s názvem Vražda v knihovně. A na YouTube kanálu knihovny najdete zajímavé přednášky, besedy, autorské čtení, koncerty a knižní tipy. Sledujte nás i na Facebooku a Instagramu. Doufáme, že vás z nabídky knihovny něco zaujalo a budeme se na vás těšit.